Do 15 let by už hokejisté měli zvládat všechny dovednosti. Ti nejlepší by měli být připraveni v plném lesku začlenit se do Akademie českého hokeje. Úplně to ale nefunguje, šikovných hráčů není dost. Na semináři pro trenéry Akademie se proto hovořilo o tom, jak zlepšit práci s hráči v kategoriích U12 až U15. Snažíme se v podstatě vybudovat kulturu toho tréninku mládeže, což je nesmírně důležitý, protože je to celorepubliková práce, ne že to jeden klub bude dělat tak nebo tak, a pak výsledky budou jabka zmíchany s hruškama dohromady, co určitě není náš cíl. Ta kultura spočívá v tom, že přijdete na zápas žákovské ligy a uvidíte na všech stadionech velmi podobný hokej, to znamená tak, jak by to v mládeži mělo vypadat. Vy uvidíte útoční hokej, uvidíte hokej, kdy po ztrátě kotouče hráči budou chtít kotouč okamžitě získat, a ne, že půjdou do nějakého obraného tvaru, my tomu říkáme lovecký instinkt. Uvidíte hokej, kdy překračují modrou čáru s kotoučem na hokejce, jsou zdravě drzí, herně drzí, a ne, že budou zbytečně nastřelovat a zbytečně odpalovat kotouče. Takže to jsou taky ty základní věci, které by měly být na každém zimáku. Samozřejmě velmi bych apeloval na to, aby už jsme se začali zabývat tím, jak nám zakončují hráči. Jestli zakončují takzvanými zelenými brankami, nebo zakončují z pozic, kdy v pozdějším věku, v podstatě, když bude v brance stát dobrý brankář, tak potřebují mnohdy i 100 nebo i přes 100 pokusů střelou od mantinelu na to, aby dali jednu branku. Jo, a taková toto zakončení přes královskou cestu, kdy přejede hráč osu hřiště nebo jde jedna nebo dvě přihrávky přes osu hřiště, k tomu samozřejmě potřebujete skvělou dovednost, jo, ale potřebujete taky to, aby trenéři v žákovské lize nabádali ty hráče k tomu zakončení. To podhoubí je strašně důležité a ty činnosti musí navazovat, proto jsem taky tady vyzýval trenéry vlastně k tomu strašně důležitému momentu, a to je komunikace a vzájemná spolupráce, vlastně, aby se odprostili od nějakých nevraživostí nebo konkurenčních třenic, protože ten zájem je společný. Takže samozřejmě na práci tady těch trenérů, která se liší, to ještě není takový drill, nebo u těchto kategorií to má být ještě víc prostě o nějaké té hravosti nebo prostě o takovým přirozenějším hokeji, než právě přijde ten zlom potom někde v těch 16-17, kdy už to jde na krev. Takže asi je to perfektní, že se trenéři sešli a schází, a říkám, je třeba, aby se provázaly právě ty kategorie předakademické a akademické. Takže já si myslím, že všechno je nastaven velmi dobře, taky jsem tady řekl, jak ekonomika, tak zázemí, to si myslím, že máme opravdu na velmi dobré úrovni, určitě nám nemusíme nikomu v Evropě nějak zvlášť závidět, ale teďka jde o to, aby ty podmínky, které jsou a které rozhodně nejsou špatné, tak aby se z nich vytěžilo maximum, pokud jde o produkci hráčů. V žákovských kategoriích by měl být velký důraz kladen právě na zlepšení dovedností. To je jedna z věcí, která v současném hokeji českým hráčům chybí. Domnívám se, že nejsme dostatečně trpěliví a nejsme ochotní dětem nabízet ten program tak, jak je potřeba, aby se dovednosti učili. To znamená rozfázovat do detailu každý ten pohyb a zase ho spojovat a nabízet tu dovednost v malých hrách. A to je ten proces, který si myslím, že neděláme dost trpělivě. Popravdě, kdybych viděl odpověď na tuto otázku, nebo to je ta otázka, kterou si sám klademe s kolegy, ale pevně věřím, že děláme maximum pro to na denní bázi, aby jsme z těch našich hráčů, co máme, vykřesali maximum nebo je motivovali k tomu, aby oni sami ze sebe to maximum dostali. Nejenom dovednost nám chybí, ale myslím si, že hráči nemají ani ten návyk hledat tyhle vysokoprocentní šance, protože jsme třeba zatím tomu nevěnovali takovou pozornost, jakou tomu věnují třeba ve Švédsku nebo v Severní Americe. Zodpovědnost za sportovní přípravu těch hráčů U12 až U15 leží na samotných trenérech jednotlivých klubů, ale samozřejmě, že máte-li velký klub akademie, klub v regionu, tak by tam měli být ty nejlepší trenéři, nejlépe placení trenéři, a tam si myslím, že ta zodpovědnost by měla do budoucna
být v tom, že ten velký klub, co by matka, se taky v tom regionu tak bude chovat. Bude se chovat skutečně jako matka a ne jako macecha. To znamená, že by ten velký klub neměl být k tomu, aby vybíral hráče z malého, ale aby skutečně s těmi hráči pracoval a aby tím hráčům dodal i v tom menším klubu v podstatě ty pravidla toho hokeje, o kterých jsme se před chviličkou tady bavili. K rozvoji dovedností v žákovských kategoriích by měly dál pomáhat i kempy VTM se skills coachi. Ti by zároveň měli objíždět i kluby. Ty kluci se učí strašně rychle a opravdu ta dneska ty hráči, šikovní kluci, tu škálu dovedností mají ohromnou, ale pak řeknu příklad třeba u nás tréninku, pak nevím, v Benátkách, Kuba Rychlovský, strašně šikovný kluk, jedeme dovednost a tam je 5 gólů z 5 na dospělého golmana. A já mu pak říkám, to je rychlý kluk, to je super, pojď ukážeš to v tréninku dětem. A on mi řekne, hele, já tady v tréninku to umím skvěle, ale bych to udělal v zápase, tak to musím umět ještě líp. A když to uvědomí ten kluk, že vlastně i to, že to umí v tom tréninku, pořád není možná dostatečný level na to, abych to prodal, já nevím, v Čenslize, v seniorské extralize, tak to je ten přístup, kdy on je motivovaný tím, že musí o to víc stopilovat a aby to zvládnul a prodal tu dovednost v soutěžním utkání. Ano, pokud máme fundament z toho předcházejícího stupně, to znamená z těch přípravkových kategorií, kde musíme položit základy všech dovedností a především té bruslařské, jako té elementární základní dovednosti. Potom se dá věk 12 až 15 využít k vytvoření těch opravdu kvalitních dovedností všech. S přibývajícím počtem nových malých hokejistů se také hodně diskutuje otázka změny soutěží v těchto kategoriích. V žádném případě nechceme dělat nějaké unáhlené kroky ve smyslu, že bychom měnili hned žákovské soutěže. To zdůrazním, že v žádném případě. Nicméně nastala doba, kdy máme více hráčů, je asi zhruba o 1000 hráčů více. V procentuální vyjádření je 44% v těch nejmladších kategoriích a tam nastala doba, kdy, když rostou ty děti od těch nejmladších ročníků, tak je otázka, jestli nepřizpůsobit k tomu i soutěže. To znamená, jestli nehrát soutěže 6. a 7. třída dohromady, kdy by jezdili spolu, tedy 6. a 7. a pak následně 8. a 9. třída, kdyby jezdili zase spolu 8. a 9. Je to hlavně z toho důvodu, že, jak už jsem říkal, počet těch hráčů nám roste ze spoda a klubům dělá velký problém, když přijdou ty hráči do 6, tak složit 8 k tomu. Jo, takže oni by složili 6-7. Takže tam si myslím, že je to na diskuzi. Záleží na tom, jak se kluby vyjádří, protože tato skupina by vlastně měla určovat ten trend. Já mám ve čtvrtek ještě další poradu s kluby neakademickými, který přihlásili kategorie 6, 7, 8, 9, takže ty určitě k tomu mají taky co říct.